Dámy a pánové, a nyní přichází velká carevna českého sportu, ostatně sportovec roku 2015, Zuzana Hejnová! Pardon, vy se znáte nějak s Palem? Trošku. Jo? No, že jste se líbali hned. Jsem si tam připadal jako kretének, ale to nevadí. Zuzana Hejnová, mistryně světa dvojnásobná, olympijská. Bronzová. Bronzová. A v běhu na 400 metrů překážek. My to tady máme a taky si to pustíme teďko, protože mě na tom se ohromně jaksi dobře daří takovýmu národnímu sebevědomí. Tady vás uvidíme. Pamatujete si ještě, v který jste dráze tohle z Pekingu, že jo? Přesně tak. Ale tam je krásný to finále, že jo? Tady se podíváme. To je ta šňůra, jak si říkám. Dívejte se. Zážitek. Už to říkal, hej, no. A teď to začne být zábava. World champion. No. A tady máme. Požitek tohle. No nás zase hotový. Je to tam, bravo. Prosím vás, mě tam by hrozně lezlo na nervy, jak před tou zatáčkou není vůbec jasný, kolikátej, kdo je. Tak ale jako pro vás se to narovná, tak zajímavý teda. Zase. Co? Pro vás je to zajímavý zase na druhou stranu. Pro diváky, Janku. No a vy víte, jak jste na tom zhruba? Když běžíte, teďko, že jo, ten je tamhle, já jsem tady, a bych měl pořád pocit, že on dostal tak náskok. Tak trochu to jako tuším, ale jako není to úplně jasný. Není, no, že jo, až když se to srovná. Přesně tak. No a teď zjistíte třeba, že jste druhá. To už se mi dlouho nestalo. No. Takže člověk si řekne, tak já musím ještě přidat na závěr, že? Přesně. No, ale prosím vás, vám to dřív moc nešlo, vy jste byla vždycky výborná, ale neuměla jste tak vyhrávat a pak jste se rozvyhrávala a od té doby jako už to jede jak na másle, že? To mi nepřišlo dobrý, jako potom, jednou jsem vyhrála, přišlo mi to dobrý, tak jsem si říkala, našla jste v tom určitý zalíbení. No a kdybyste to tak měla zpětně říct, co je potřeba k tomu, aby člověk takhle mohl vyhrávat? Tak jako výborná běžkyně nebo překážkářka jste byla vždycky. No, jste čtvrtá, ale... čtvrtá, že jo? No, čtvrtá, přesně no. Tak, no. No, musela jsem si trošku srovnat hlavu asi. Hlavu? No. Hm. Já mám hlavu dobrou, ale zase ty nohy, no. A jak jste si rovnala hlavu? Jako věřit si na tu hru, nebo co to je? Určitě si věřit a hlavně se, no, nestresovat se tak z těch závodů, no. Jako... spíš se tak jako bavit a... pojďme, poběžíme. Hopla, tady je něco a tady zase. No ale jako... Tak říct si, že nejde o život. Že nejde o život, no. No to já si pořád říkám. No. Spíš jsem jako nechtěla většinou zklamat ty lidi okolo, co se to jako podepsali na té přípravě, ten tým, přesně tak. No a to už potom jsem hodila za hlavu a od té doby to jde. To musím říct doma, že člověk se také zatěžkává furt tím týmem a tomu toho stahuje. No, že když na ně přestanu myslet, tak poletím, jo. Přesně tak. No a tak ale teďko jste měla dokonce 9 měsíců přestávku, nebo jste byla zraněná, že jo? No, skoro rok, no. Skoro rok. Pak jste nastoupila prázdko zase jste vyhrála, že jo? Asi jsem dobrá. No hele! Tak když jste mistryně světa dvojnásobná, že jo? Mm-hmm.
Tak myslím, že jste docela dobrá. Tak říkají Češi, docela dobrá. Docela. Všude jinde říkají, fantastický. No docela dobrá, jen tak dál, říkají Češi. Jen tak dál. Ale 9 měsíců to u sportovce se vždycky popisuje jako drama, katastrofa, vypadne z formy, kondice, že jo, a tak dále. No ono to bylo docela drama, to musím říct. A co jste pak dělala? Já jsem jako už toho byla docela špatná. No, že jste se tak dobře do toho dostala zase? Trénink. No, tak já jsem se jako udržovala, i když jsem měla teda zlomenou nohu, pak jsem měla ještě zánět poměrně těžký, který nevěděl si s ním nikdo rady, ale jako udržovala jsem se, ale nemohla jsem běhat, což je docela zásadní teda, když běhám. A tak jsem se do toho dostávala pomalu a já jsem netušila jsem, že vyhraju zase, nebo neměla jsem takovou formu, ale evidentně to jako stačilo. No. Stačilo. Ale prosím vás, já jsem sem, my tady máme jednu tu vaši překážku, můžete nám ji sem prosím vás dát, abych tam potřeboval si s váma trošku probrat, kdyby na to došlo ještě, když se tomu začal věnovat. Kdybyste byla tak hodná, můžete jít se mnou? Budete to zkoušet? No, zatím ne, já potřebuji neřív teoretickou přípravu, ale... Že jo, tak tam je důležitý, když vy běžíte, tak oni jsou stejně daleko od sebe, že jo? Jsou, no. Jako přesně. 35 metrů. A vždycky je to tak. Přesně tak. Čili vy to taky musíte umět, aby tam člověk nedělal. To dělají většinou černošky, tohle. Jo, já taky někdy trochu. Vy jste bílej, vám by to mohlo jít? Mohlo, ale stalo se mi několikrát, že jsem musel zacupit a... Se stalo, a dokonce jsem to zrušil, ten skok někdy. Ale dobře, a teďko, dřív se mohlo dokonce na to, pamatujete, takhle šlapat, to už teď nejde, že? To se nesmí, no. To se nesmí. No a teďko, takovou základní techniku mě řekněte toho skoku, abych nestratil to tempo. To by vám vysvětlil Palot, jo, ten mi to představoval, ukazoval v tom, to musíš zákulisí. Šňůru nad překážkou. Tam se musí udělat úplně šňůra. On to ví jako? No to ví, to je sportovec. A on vám to říkal? No. Vy jste to nevěděla? Já nevěděla, že musím dělat šňůru. Tak Palo, ukaž mi teda ten provaz nad tím, nebo co jsi to říkal. Já ne, to vládám teoreticky, rozumíš? No, já právě ne, já se tady učím. No, no. Jestli ti nebude vadit, zeptal bych se na to mistryně světa. Buď tak dobrý. Pak to uděláme spolu s kytarou, si skočí. Ponad gitaru. No, ale kde se teda je ideální odrážet? Zase, abych se... Tak tady není moc místa, že jo? Tak já vám ji posunu, co děláte? Tak no. Třeba nějak tady, no. No a třeba na mě? Když se odrazíte tady, tak byste jako... No právě, no to je, no tak třeba tady? Třeba tady. Tady. Abyste měl prostor. No a teďko počkejte, jak to udělám, abych sem přiběh? Takže se můžu odrazit. Že jo? Tak to vidím, ne? Kde stojí ta překážka. No vidím, no ale teďko já přiběhnu a potřebuji... Jo, to musím levou nahoru? Ne, můžu pravou. Jak ti vyjde? Která vám vyhovuje? Počkej, ty do toho furt nemoje. Z mistryní světa. Jak říkám? Jak to vyjde? A však ti hovorím. A vy můžete levou nebo pravou? Tak jednu mám vždycky šikovnější, ale jako... No, můžu, já pravou. No. Pravou. Z pravý se odrážíte. Počkejte, teď o tom přemýšlím. Nebo pravou dopředu. Padá to, že mám dneska blbej den. Ne, ale tak si to jako odkrokujem. Běžím, pravou se odrážím, teď jsem to zjistil. Přibíhám a teďko, já bych se odrážel tady třeba. No. Kdyby na hru vyšlo to, že bych nepřeskočil, tak v nouzovce ještě můžu udělat jako... Jo. Je to zdržení, jo, ale překonám to, takže splním ty podmínky závodu. No. Myslím si, že úplně ne, ale... Jak to? Jako předepsaný nějaká rychlost, nebo co? Musíte překonat tu překážku. No, já bych ji překonal. No, tak dobře, tak ji překonám takhle. A zase pokračuju. Takhle se smáli Fosbury mu taky, hele, jak je to dneska. No, ale vy teda... Vám je jedno, na kterou nohu vám to vyjde? No, tak jako... Prakticky jo, no. No, tak pravdu. Radši na pravou. 8 z 10 překážek běžím na levou a 2 na pravou. No a když říkáte, že běžíte na levou... Ale už se mi jednou stalo, že jsem to fakt jako popletla a běžela jsem celou dobu na druhou nohu. Co vám stalo? No. A když říkáte, že běžíte na levou, tak to znamená, že se odrážíte? Levou. Z levý. Mm-hmm.
No, aspoň v té terminologii se vyznám. A teď druhá věc, ta dílka, že jo. Já to skočím. No, ale zase já nemůžu skákat moc daleko, protože to si zase zmrzkám tu vzdálenost a tu další. Ne. No, tak to je o tréninku, že jo. No, to máte nějak jako v hlavě? Mm. Čili vy víte, jak tam... Mám přesně 15 kroků mezi tím, mezi překážkama. Jo, takhle, či vy běžíte a raz, dva, tři, čtyři, pět, přesně. 15. Jo, tak to je bago. No jo, tak to je jednodušší. No a byla byste tak rovná ukázala, abyste mě cvičně jeden skok, takový tréninkový jako. Není to nebezpečný terén tady? Tak to budete na vás. Počkejte, vy se chcete také rozebíhat za leka? No tak jako... Tak já vám to posunu ještě. Mohl jsem ti donést ty svoje kraťasy jináče, lebo... A stačí vám to takhle? Jo, stačí. Jak dlouho se dobržujete? Nemám vám dělat záchranu? Já tam radši budu stát. Když tak já tady budu stát a padnete mi do náruče. Jo. Já vám budu dělat... On na vás tam vždycky čeká ten váš partner, že jo? No, občas. No a vy na něj tak skočíte krásně. Tak na mě neskákejte. No ale jenom tak... Jako kdybyste mě k tomu dala malinkou instruktáž... tomu skoku, co bych měl dodržovat, když budu skákat. Takže ještě ve vzduchu vás budu instruovat. Ne, teďko mě to řeknete a pak to ukážete. Teď vám to řeknu. No. No tak prostě tak vidím, jak zhruba mi to vyjde, na kterou nohu a... No. To se vás neuklousnete tady. No tak doufám, že ne. No ne, to by byl průšvih. No to by byl. Tyvo, zranil mistryni světa. Čedrým. Idiot, že? No, dobře, tak vidíte, jak tak zhruba to vypadá. Mm-hmm. No. Podle mě stojí. Počkej, ty furt do toho Stojíš blízko. Já. No. Ty stojíš blízko. Já ji budu zachraňovat. No, ale stojíš blízko. Čas roluje. Abych vám neskočila rovnou do té náruče, jo. Ze vzduchu. Že byste mě jako srazila? Počkej, jaký šport si ty robil v životě? Cože? Jaký šport si robil v Koně, životě? Koně, jezdectví. Koně. Koně se s takovým malýma vůbec nebavili, jo. A... Přišel do stáje, se ti vyřechtali, jo. Nebo vyzeráš na poníka najviac. No. A vy si mě. Tak. Chlapi, uhněte tady, tady dobíháme, jako. To je dobrý. Ne, tak ten nás panikařil tady, Palo, všechny, že jo? Si hraje na machra překážkáře. Tak já vám to... No a zase jí zkracuju rozběh. Abych to neměla tady za chvíli. Co? Abych to neměla tady za chvíli. To se nebojte. Co je pro vás ideální dráha toho rozběhu? Ideální dráha? No, délka jako. Jo, délka. No, takhle je to v pohodě. Takhle je to v pohodě. No. A ideální délka, kde mám stát já? Tam už bych na vás nemusela skočit, no. Už je dobrý. Tak prosím, zkuste to. Já jsem připravený vás zachránit za jakoukoliv cenu. Jo? Tady. Výborně! Ajnova!